Tak, prvním kolem musíte udělat výborné těstoviny. Doufám, že mě nesklamete. Těstoviny? Nemám ponětí, jak se dělají špagety. No, a jak se otevírá ta krabička? Jak ji mám otevřít? Emo, to není těžké. Vidíš, musíš to držet tady. A, jasný. Oj. Ty jsou všechny špagety po celé místnosti. Ale to nevadí, já rychle pozbírám. Ty jsi o nešika. Já je umím otevřít i poslepu. Vidíš? A se špagetami se musí zacházet s láskou. Jen tak budou opravdu chutnat, víš? Prosím tě, to vědí všichni už od malička. Ale každý má svůj vlastní způsob přípravy. No je na čase udělat sýr. Musím pamatovat na bezpečnost, takže si radši zakryu obličej. A teď? Jdeme na to! To je hrůza! Emo, nekoukej se na to! Chudáček sýr, proč mu to děláš? Vlastně já ho roztavuji, víte? A takhle je nejlepší. Tak a teďka do něj můžu dát špagety. A hezky to promíchám. Taky bych potřebovala sýr. Ale stačilo by mi ho do těch špagety nastrouhat. Souhlasím s Emou. Jen se prostě musí strouhat velmi opatrně. Já na to používám speciální sáček. A vidíš, ani jeden kousek není mimo. Jo, babi, to je dobrý. Co je to za smrad? Ah, jak jsme ty špagety má zapomenout? No, Benovi to chudat fakt nebude. Musíme se něco jiného. Jasně. Gumový červy s jahodovým sirupem budou skvělý. Tomu já říkám těstoviny. Takové budou Benovi chutnat. To byl skvělý nápad, vnučko. Ani nevím, kde začít. No a tě to tenhle kandidát z centra. Fuj, už jsem jedl mnohem lepší těstoviny. Tyhle mě trochu zklamaly. Teď je na čase ochutnat těstoviny z toho labrovského kusu sýra. To vypadá fakt hodně. Jo, to je úplně jiná věc. Dal bych si dát ještě. Ten je těžký. Co, to už je všechno? Takový velký kus sýra, tak málo špaget. O, a tady máme posledního kandidáta na vítězství. Ale vypadá to nic moc. To jsou neobyčejné špagety. Takové mi chutnají. Emo, gratuluju, tvoje těstoviny mi zachutnaly nejvíc. Moc mi chutnají ty červy, ten jahodový syrup. Hurá, věděla jsem, že bude chutnat. No, v tomhle kole chci výbornou zmrzku. Takže mi udělejte. To je lehký, hned to bude. A jak se dělá zmrzlina? Musím okamžitě něco vymyslet. Doufám, že na TikTok najdu něco, co mi pomůže. A, tady něco je. A opravdu. Proč nepoužít Kinder vajíčko? Je to tak jednoduché, ale tak zajímavé. Ty jo, podívejte se na to super auto, které v něm bylo. Super. Já vím jistě, že můj vnouček miluje zralé jahůdky. A jistě, že taky miluje kiwi. A na jeho lásku k borůvkám jsem taky nemohla zapomenout. Takže teďka udělám dokonalou smrzlinu. Bude kombinovat chutě všech oblíbených druhů ovoce a bobulí. A samozřejmě na zmrzlinu použiju to nejčerstvější mléko. Mimochodem moje oblíbené. Jo, to bylo fakt super. Je, babi, počkej. Tam je moje autíčko. Počkej, nech mě ho vytáhnout. No, řekla jsem, počkej. Vnučko, no co pak chceš? Rušíš mě. Já si dozmrazit svoji zmrzlinku. Mňam, mňam. Jo, babička nic neslyší. A já jsem dostala super nápad udělat zmrzlinu ve vláčku. Tak bude moje zmrzka nejlepší, ale taky nejoriginálnější. Tak to je vážně hustý. Do každého vagonu naliju trochu dusíku
a pak tam dám smotou zmrzlinu. Nejlahodnější zmrzlinu různých barviček. Tak, to máme hotové. A jasně, že každý vagónek musí být extra ozdobený. K tomu použiju pestrobarvné posypky a krásné figurky dinosaurů. Podívejte se na tu krásu. To je nádhera. Tak, ustupte. Pláček už jede. Páni, to je krása. Oj, musím si pospíšit. Všichni udělali tak svou zmrzlinu a já jsem jediná, kdo ji nestihl. Neměla jsem se tak dlouho hrát s tím autíčkem. Ještě, že moje zmrzka se dělá tak rychle. Musím ještě dát do ledničky, aby to stihlo zamrznout. Babi, takhle tam nikdy nedojdeš. Já ti pomůžu. Tak, už to asi bude? Jo, je to. Babi, tady máš svou zmrzlinu. Můžeš se vrátit ke stolu. Oj, děkuji, vnučko. Děvčátka, podívej, jak jsem to krásně udělala. Myslím, že Ben si tuhle zmrzku zamiluje. Wow, teďka to je fakt hodně lákavé. Myslím, začnu s tím slibným Kinder. Tyjo, to je dobrota. Nevěděla jsem, že z Kinder vajíčka může být tak dobrá a zmrzlina. Tak teď musím ochutnat babičinou zmrzku. O, už vidím moje oblíbené borůvky. To je mňamka. Ani jsem nevěděla, že moje babička umí dělat takovou zmrzku. Moc dobrý. O, co je tohle? Páni, autíčko. Babi, ty se vynala za zmrzlou s překlápkem. To je fakt super. A co to je za vlak? Takhle mi zmrzku ještě nikdy nepodávali. Tak na takovou příležitost si musím vzít svoji zlatou lžičku. Ta zmrzlina je strašně dobrá. A taky je taky jiná. Jedna jablečná, druhá žvíkačková. A borůvková. Šéfko Betty, já jsem v šoku. Tohle lepší zmrzlina, jako jsem kdy jedl. Vůbec se nepochybovala o tom, že vyhraju. Užte se, dokud můžete. Tak a tentokrát chci, abyste mi udělali lízátko. Doufám, že to zvládnete. Lízátko? Myslím, že ten úkol zvládnu. Moje lízátko taky bude dobrý. Já budu pracovat čtyřma rukama, abych si byla jistá, že tohle kolo vyhraju. Páni, mě dvě budou stačit. Udělám lízátku, jeho základem bude jahodová marmeláda. Mimochodem, dělala jsem ji sama. Vyliju ji do hrnce, pak do ní vmíchám cukr a vodu. Takže takhle se dělají lízátka? S takovými jednoduchými kroky to taky zvládnu. Až to tožinám žádný džem. Ale na co nebude, když mám vynikající pestrobarevné želé bombonky. Z nich bude to lízu nejen výborný, ale taky hezky barevný. Zbývá jen počkat, až ta hmota stuhne. To jsem ale šikovná holka. Tak a teďka do toho jablíčka zapíchnu špejly. To je sympatiák. Tak a teďka v té se marmeládové směsi obalím jablíčko. To je krása. A potom, aby to zaschlo, na to budu foukat. O ne, mě to těžší, než jsem si myslela. Směs na lízátka je taky skoro hotová. Zbývají nalít do formiček a počkat, až stuhne. Pak budu mít spoustu malých lízátek. To je tak roztomilé. A teď nalepíme tohle krásný větrníček. Benovi se můj nápad určitě musí líbit. Bene, je čas rozhodnout, či práce vyhraje. Těžká volba. Asi začnu toho zelenou věcí ze sklenici. Chutná to jako sklenice.
Co je to za lízátko, které nejde ani vyndat? Další je na sedě větrník. Vypadá úžasně. A můžu se s ním i hrát? Ojoj, co se to děje? Jak je vidět, nebo zase až tak super nápad, šéfko. Tomu dám dislike. Zbývá poslední kandidát. Babi, doufám, že to mě aspoň nesklameš. Tyjo, mňam. To je mňamózní. Nejenže je to lízátko neskutečně dobrý, ale taky krásně měkký. O, to je jablko. Babi, to byl prostě geniální nápad. Noučku, ty milý, chotíš? Jsem ráda, že to chutnalo. Ještě chvilku. A mám to. Chci zmrzlinu. To je snadný. Vezmu si misku s ledem. A nalad položíme další misku. Cukr, smetana a jistě, že barvivo. Čili se to musí hezky ušlehat mixérem přímo v misce. To se povedlo. No, jako vždycky. A teď si vezmu formu. A pomocí sáčku do ní mačkám tu zmrzlinu. Zajímavé, zajímavé. No, já mám svůj vlastní recept. To jsou čerstvé jahůdky. Teď je nakrájím na malé kousky. Dám je do misky. A zaliluje smetanou. Teď to musím rozmixovat metličkou. Oj, někam mi utíká ruka. Narovnám ji správným směrem. Já mám taky svůj recept. Odfliknul jsem vršek melounu. A teď s mým zbrusinovým mixérem vyšlám celý jeho obsah. Jdem na to. Tyjo, to je šťávy. To bude peč koukat. Teď už jenom musím všechno jít do sklenice. A zapíchnu tam tyčinku. Hotovo. Babi, už jsem taky hotový. Šikulka, pojďme to dát do mražáku. Bene, otevřu si babičce dveře. Tak, a tvoje tam dám taky. Uf. No a matéři. A můj zmrzlý dort už je zmrzlý. Teď ho musím ještě ozdobit. Tady bude miska s posypem a posrané faflové kornouty. Nádhera. To není špatné. Já ten svůj taky ozdobím plátky čerstvých jahod. To je nádhera. Pejš, dobrou chuť. Páni, to je zajímavý. Ty, a tohle dort je jako moje zmrzlina. Tak tím začnu. Zdá se, že si musím brát do toho kornoutku. To vypadalo hodně. A je tu ještě posyp. Posypu si jim zmrzlinu. Nádhera. To je výborné. Tak, teďka zkusíme na moji zmrzlinu. Tak vypadá moc lákavě. Je melounová. A jak se do ní mám zakousnout? Nejde mi to. Tak dneska ne. Babi, ty kejš na tobě. Jahody a jahodová zmrzka. Páni, to je tak dobrý. Mňam. Chci ještě a ještě. Moc mi chutná. Babi, ty jsi vyhrála. Hurá, jsem dobrá. A teďka chci sušenku. Třeba tuhle. Uděláte to? A jak se vůbec dělají sušenky? Snadno. To za chvíli uvidíš. Není jen dva pečiny sušenky. Rozklepnu do mísy dvě vejce, přidám mouku, mléko a teď všechno rozmíchám metličkou. Tak, důkladně. A nesmím zapomenout na máslo. Malý kousek dám do těsta. A taky tam dám hodně cukru. Ach ano, tohle bude to nejlepší těsto na světě. Teď už jen začí udělat pěkné sušenky. Na toto těsto musím hezky propracovat. A udělat z něj sušenky. No, to by stačilo. Položím ji sem. Vytvaruju sušenku. A pomocí preclíku udělám ouška. A jde mi na nos. A z čokolády udělám očička.
roztomilý sobík. A ta čokoláda je lahodná. Babi, tvoje metody jsou z minulého století. Já mám profesionální mixér. Ten mu udělá dokonalé těsto, se parchil sám. A co mám dělat já? Arašidové máslo. Ochutnáme ho. Jo, na sušenky to bude dobrý. Trochu dám na talíř a zdobím ho bombónami. A je to, co myslíš, babi? Ach, Bene, ty jsi napravitelný. Je čas, abych upekla své sušenky. Otevřu troubu a dám tam sušenky. Nastavím si čas a počkám. Musím udělat další sušenky. O ne, to máslo nejde zařít se dostat. No tak. Ups, promiň, šéfe, to jsem nechtěl. Musím hnedka ten mixer vypnout. Bene, zničil jsi mi těsto. Myslím, že na čase se sušenky vyndat. To je vůně. Už se nemůžu dočkat, až je peč ochotná. Babi, máš to fakt pěkný. A šéfka se mě asi zlobí. No, už se nedá nic dělat. Peč ochutné je. Hurá, hurá. Hej, co je to za sliz? To nevypadá jako sušenka. Dobrá, ochutnám to. Fuj, no, z toho jíst nebudu. Ochutnám radši tyhle sobíky. Páni, ty jsou dobré. Au, můj zub. Co je to v tom? Babičin prsten? O ne, to není dobrý. Fuj. A co má Ben? To taky nevypadá jako sušenka. Dobrá, ochutnám to. Není to špatný. Dokonce to je dobrý. Chci si dát ještě. Bene, tentokrát jsi vyhrál. Gratuluju. Opravdu, hurá. Bebebe. A teďka chci takovýhle hot dog. A snadno, to zvládne malé dítě. Teď si vezmu párek a upeču ho na pánvi. Na vysokém žáru, co nejrychleji to půjde. A je na čase ho obrátit. Jejda, už je spálený. No dobrá, dal tam ještě trochu oleje. Teď už se to nepřipálí. Dáme tam párek. Ale ne, saky na mě horké kapky oleje. Papi, zachraň mě. Nech toho, Bene. Přikryj to pokličkou a je to. Pokličkou, no dobrá. Pádi, fakt je lepší. Krindy, bindy, co to je za smrad? Bene, ten pálek se zase pálí, prosím tě, to nevidíš, nebo co? Proč zase, co se děje? Může to chce víc oleje? Ale ne, teď je to oheň, nic se to zhoršilo. Bene, co to děláš, prosím tě? Hej, to bolí. O, jasně, musím tam dát vodu. A ne, další oheň. A je tu spousta kouře. A na co se to proměnilo ten párek? No dobrá, budu muset použít na ten hot dog. Už jak to napravím. Zakryju ho kečupem. Tak to nikdo neuvidí. To je ono, babi, já to zvládnu. Úplně sám. Nebe, ne, to já to zvládnu. Vezmu si čerstvou zeleninku. Nakrájím rajče, čerstvý salát. Nádhera. Dám to všechno do rohlíku a místo párku bude mrkvička. Tak je to zdravý hot dog. Jak to může být hot dog, prosím vás? Teď můj profesionální grill ukrojil dokonalý párek během chvilky. Hotovo. Teď ještě nakrájím černou cibuli a čerstvé rajčátko. A jaký hot dog by se obešel bez okurků? Nakrajíme na kolečka. Salát a zeleninu položím na čerstvý rohlík a navrch dám svůj dokonalý párek. A pro doplnění chuti použiju hořčici a jistě, že kečup. No a
na třešničku na dortu budou drobky z Doritos. Takhle má vypadat hot dog. Pejš to určitě ocení. Hurá, tady jsou moje hot dogy. Tenhle vypadá pochybně. Ochutnám ho. Je plný kečup a něčeho spálenýho, to je na nic. Tak, co pak to tu máme? A kde je párek? Ne, zeleninový hot dog není pro mě. Fuj. A tenhle vypadá hezky. Pojď ke mně. Ten je fakt dobrý. Výborný, 100% výhra. Vyhrála jsem, hurá. No, kdyby o tom pochyboval. Chci si dát špagety. Jsou výborné. Skvěle, udělám to. Tak, uvidím se, co tu mám. KitKat, to ne. Popit? Taky ne. Co tady dělá ta krysa? To se mi hodí. To jsou krásné špagetky. Teď je udělám. Ne, já mám lepší. Mám krásné nudle. Stačí do ní toho vymáčknout. Hustý. A přidat koření. Trocha sezamu. A zaliju to horkou vodou. Aby byly měkké, ale hodně šťavnaté. To je krásný pokrm. A vaří se jenom 5 minut. Babi, co děláš? Brouším si nože. Jo, teď jsou perfektní. Na těstoviny použiju párky. Budu mít krásné medúzy z párků a špagetek. A je to. Nejlepší jídlo pro děti. Teď všechno namočím do hrnce a bude vařit. Čekám, čekám. Špagety koupené v obchodě? Tak to teda ne. Já jsem kuchař, takže se udělám vlastně ručně. Vlastní domácí těstoviny jsou ty nejlepší. Těsto nakrájím. A budu ho mít krásně barevné. Moje špagety budou mít všechny barvy duhy. Zdá se, že moje medůzky jsou hotové. Musím je všechny vyndat. To jsou krásné medůzy. A s pomocí kečupu jim nakreslím úsměv. Ty jsou hezké, že jo? Tak, na výrobu špaget jsem odborník. Teď si dám těsto do téhle mašinky, zakroutím s tím a mám z toho krásné modré špagety. To je ono, zbývá jenom uvařit. Dám je do hrnce a budu čekat, než se uvaří. A to samé udělám se všema těstama. Oranžové, žluté a zelené. No, mám tu dokonalé kupičky špaget. Dám na ně kečup. A to je všechno, hotovo. Mně už jen taky sečí dát na talíř. A je to. Dobrou chuť. To už nevypadá tak chutně. Dobrá, nyní si ochutnám tyhle. Je to docela dobrý, to bude stačit. A tyhle vypadají výborně. To jsou krásné medůzky. Mňam, mňam. Teď si je dám. To jsou výborné špagety s párkem. Vynikající. Mňam. Ty jo, a tohle jsou barevné bezva špagety, které budu jíst s vůlkama. Naberu si všechny barvy najednou. A teď ochutnám tohle dílo duhového umění. Mňom, to je taky dobrý. Které si vybrat? Jo, tyhle jsou nejlepší. Věděla jsem, že ti budou chutnat. To jsem ráda. Děkuji. A teďka chci párek rohlíku. Pěkný, dobrý, šťavnatý hot dog. Hot dog to umím. Tady mám párek. Co to mají druzí? Já budu péct párek na pánvi. Osmažím ho se všech stran. Páni, musíte vzít olej, babi? Víčko dám pryč. Všechno to bylo na páne. A potínku dám na největší teplotu.
To je paráda, uvidíte. Ne, to nedělej, nedělej to! Ne! Spouchá to na všechny strany, to je hrůza. Nemyslel jsem si, že tak bude lítat. Už to nikdy nedělej. To jsem nechtěla. Tak dobrá, kdypak jsem to skončila? Páreček dám takhle do rohlíčku a ještě musím přidat kečup. Bude to báječné. Výborná chuť klasického párku v rohlíku. Co to zase dělá? Co to děláš? Osmažuješ to pomocí hořáku? A to jsem se trochu přehnala. No, ale stejně to je pěkný, hele. Lindo, ty jsi takový, nemehlo. A já si udělám s tím těsto. Začnu vajíčky. Smíchám je s mlékem. Na to si vezmu mixér. A ještě musím přidat mouku. Takhle po troškách. Jo, konzistence je skvělá. Teď nakrájím párky a sýr. A dám je na špejle. Budu mít to nejlepší jídlo. A teď to nejlepší. Vezmu si hrnec s olejem. A párky obalím v těstíčku a strouhance. A všechno to v tom hrnci osmažím. Budou to báječné hot dogy, jako od šéf kuchaře. Všechno ozdobím kečupem a hosticí. Bravo, bravo, to je prostě umění. Jo, chci taky, dej mi to prosím. Tak, jen tam toho dám víc. To je mňamka, je to krásné. Dej si, chlapečku. Tyjo, to je spousta hot dogů. Fuj, co to je? To vyhodím, ani se na to nechci dívat. A tohle je pěkný hot dog. Ochutnám. Jo, je to fakt dobrý. A teď ochutnám tyhle. To je zajímavé a ta vůně je báječná. Hot dog na špejli? Tyjo. Tyjo, je tak dobrý. Mňam je vynikající, tentokrát vyhrává. Jo, jsem nejlepší. Jsem rád, že ti chutná. Po takovém bratném jídle se musím napít. Udělejte mi limonádu. Ještě udělám ti. Už začínám. Vezmu si ubrousek a vysypu na něj žlutou posypku a cukr. A teď si krásně ozdobím tuhle skleničku. Vezmu si med a trochu ji nahoře obalím. Teď na té sklenice bude krásně držet můj posyp. Jo, to je krása. A teď se pustím do samotného nápoje. Hlavní je, aby v něm byla spousta ledu. Trochu ho rozmělním, aby z něj byly malé kousky. Co to děláš? Dělám moc dobrou limonádu s ledem. Jo, to je skvělý. Jen se na to podívejte. No jo, prosím tě. Já budu mít lepší limonádu. Vezmu si tady ty šťavnaté citronky. Tyhle nejžlutější. Jako sluníčko. Dám si na prkínko a všechny je rozkrájím. Bude to báječná limonáda od babičky. To je vůně. Teď je musím mačkat do vody. Bude to šťavnatá domácí limonáda. Moc si to nejde, babko. Moje oči! To máš za to. Teď do té karafy dám pár pátků citrónu. Bude krásně osvěžující. Mimochodem musím to ochutnat. Oj, co se to děje? To je kyselé. Budu to muset zajíst cukrem. To už je mnohem lepší. Musím do té limonády dát mnoho cukru. Bylo to moc kyselé. No, teď už to je ono. Ideální. Všichni mají to krásné limonády. Co mám dělat já? Jasně. Udělám si limonádu s bombonama. Do skleničky dám sladký gel.
Ten je extra hustý. A teď to zaleju Fantou a taky tam dám led. To je dokonalý nápoj. Jo, taky tam dám Poprox. Jasně. Ty jo, víte, co dělá? Vytváří krásnou slavnostní atmosféru. Co bych tam ještě měla dát? A jasně, Skittles, to bude to pravé. Čím víc bonbonů, tím líp, když je to nápoj pro děti. Koukni, papi, jaký mám pití. Prosím tě, dej to ode mě. To je samá chemie. Takhle vypadá ta limonáda. Koukej. Nejlepší z nejlepších. A taky je zdravá. A co tam má šéf? Dívejte, učte se. Mixer. Vezmu si tyhle čerstvé borůvky. Chutnají skvěle. A udělám z nich pyré v mixéru. Lahodné pyré z lesních plodů. Hotovo. Teď tu směs naleju do vody. A hezky to promíchám. To samé udělám s jahodama. Jen se podívejte na tu krásu. A teď to nejzajímavější. Smíchám jahodou limonádu s limonádou s borůvkama. Báječná barva, báječná chuť. Teď to musím ještě ozubit báječnými dekoracemi. A je to. Ještě brčko. Dobrá, bellissimo. Tady to máš. Ty jsou nádherné. Kterou bych měl ochutnat? Ochutnám tuhle. Oh, to je nesnesitelná kyselina. Ne, to mi nechutná. Fuj. Tyjo, tohle je tak krásná. To musím ochutnat. Není to špatný, je to docela dobrý. A to je krásný nápoj s tím brčkem. Jak asi chutná? Jo, tahle je nejlepší. Jo, vyhrála jsem, hurá. Jak to? To je smůla.